Za pontifikátu Jana Pavla II. Došlo k masovému odpadu od církve. Ještě mnohem bolestnější je fakt, že pod jeho vedením došlo k rozkladu církve zevnitř. Hlavní příčinou bylo narušení spasitelné víry, a to duchem ateismu skrze historicko-kritickou metodu a duchem modlářství skrze apostatické gesto v Asízi. Církev tak upadla do apostaze. Duch svatý byl duchem apostaze vyhnán z církevních úřadů, seminářů i klášterů. Apostatickou církevní strukturu ovládl duch Antikrista. Viditelným projevem strašné apostaze, zaštítěné autoritou Jana Pavla II., byla zvrácená pedofilie. Upřímný člověk se ptá, za co byl tedy Jan Pavel II. Vlastně beatifikován? Jen v USA statistika uvádí 4392 diecézních a řeholních kněží bylo do roku 2002 obviněno z pedofilie a homosexuality. Proti kněžím bylo od roku 2004 do roku 2007 vzneseno 3280 obvinění. Finanční náklady katolické církve v USA na vyrovnání pedofilních zločinů kléru tvořily 2 miliardy dolarů. 5 diecézí vyhlásilo kvůli těmto skandálním zločinům bankrot. Pedofilní kněz Murphy měl na svědomí 200 případů pedofilie v Ústavu pro hluché děti. Nebyl však vůbec potrestán. Stovky dětí se staly obětmi sexuálního zneužívání v bostonské arcidiecézi. Ke skandálnímu odhalení došlo v lednu 2002. Největší šok přineslo zjištění, že o tom církevní představitelé věděli. Například John Geoghegan, kněz v bostonské arcidiecézi, pohlavně zneužil více než 100 chlapců. Církev tajně vyplatila přes 1,3 miliardy dolarů, aby přiměla oběti mlčet. K pedofilním skandálům docházelo nejen v USA, ale i v Austrálii a v Evropě. Například kněz Rick Deville z Belgie uvádí: nebyl potrestán žádný z kněží obviněných ve více jak 300 případech pedofilie, které se staly v 90. letech. Kněz, který byl opakovaně usvědčen ze zneužívání dětí, byl pouze přeložen do jiné oblasti, kde v této perverzitě dále pokračoval. Anglie. V letech 1995 až 1999 bylo ve Velké Británii obviněno z pohlavního zneužívání dětí 21 kněží. Irsko. Katolický kněz Sean Fortune pohlavně zneužil desítky chlapců. O tom, že se dopouští pedofilie, se vědělo již v semináři, avšak i přesto byl vysvěcen. Dublinská arcidiecéze v letech 1975 až 2004 potlačovala informace o tom, že její kněží sexuálně zneužívají děti. Jednalo se o 46 kněží. V Irsku církevní hierarchie uplácela nebo ovlivňovala soudy i policii. Svědčí o tom irský premiér. Oběti nebyly vyslechnuty. V některých případech byly navíc zastrašovány a viníci nebyli potrestáni. S obětmi přitom zacházeli s pohrdáním a chladnou lhostejností. Jan Pavel II. Byl ovšem podrobně informován. Byl zodpovědný za bezpráví a zločiny, které byly páchány na nevinných dětech. Byl ale také zodpovědný za duše jemu svěřených kněží, které nechal jít ve smrtelném hříchu cestou do záhuby. Způsobil bolestné pohoršení věřícím i nevěřícím. Kdyby vyšlo ve světské instituci najevo, že například některý ředitel školy kryl třeba jen jeden pedofilní zločin svého učitele, byl by zbaven funkce a potrestán. Ale Jan Pavel II. Byl naopak za své dlouholeté krytí tisíců pedofilních a homosexuálních skandálů urychleně beatifikován. Jaké je to pokrytectví, že v bezpočetných propagačních materiálech, ve filmech a na fotografiích je Jan Pavel II., jak bere na ruce ty nejmenší, sklání se k batolátku a přitom
kryl zločiny nemilosrdně páchané právě na nevinných dětech. Za co vlastně byl tedy Jan Pavel II. Takzvaně beatifikován? Snad za velkou popularitu? Pokud je popularita znakem svatosti, pak může být urychleně beatifikován i Michael Jackson, John Lennon, Jimi Hendrix a jiní miláčkové davu. Co ale říká Boží slovo? Běda, když vás budou všichni lidé chválit. Vždyť stejně se chovali jejich otcové k falešným prorokům. Za co tedy byl takzvaně beatifikován Jan Pavel II? Za svou jednotu se zednáři? 22. března 1982 Jan Pavel II. Přijal B'nai B'rith, zednářskou loži New Yorku, a nazval je Mí drazí přátelé. V prosinci 1996 Velká lože Orientu nabídla Janu Pavlu II. Své nejvyšší ocenění, řád Galileje, jako výraz díků za jeho snahy v podpoře zednářských ideálů. Není divu, papežovo synkretistické myšlení bylo úplně shodné se zednářskými idejemi. Navíc Jan Pavel II. Zrušil trest exkomunikace laté sentencie v kodexu kanonického práva za členství katolíků v zednářských ložích. Podstata zednářství je vzpoura proti trojjedinému Bohu, zasvěcení se satanovi a služba jemu. Papež tím dal dovolení, že zednáři mohou uvnitř katolické církve beztrestně zastávat nejvyšší místa a tak efektivně rozvíjet svou rozkladnou činnost. Je otázkou, zda urychlená beatifikace nebyla prosazena právě těmito jeho drahými přáteli. Jaká byla tedy příčina pseudobeatifikace Jana Pavla II.? Snad to, že za vlády Jana Pavla II. Se hereze historicko-kritické teologie staly oficiální naukou na teologických fakultách a v seminářích? Historicko-kritická teologie popírá základ křesťanské víry, božství Kristovo a inspiraci Písma svatého. Povýšit ji na učení církve je zradou Krista. Za co byl tedy vlastně takzvaně beatifikován Jan Pavel II.? Byly to snad jeho pseudomírové snahy, jako například společné modlitby s pohany v Asízi, jejíž skutečným cílem bylo změnit myšlení katolíků a otevřít církev duchu apostaze? Jan Pavel II. Byl v roce 1986 hlavním inspirátorem a režisérem tohoto setkání. Na počátku se s každým představitelem falešného náboženství vřele přivítal. S buddhisty, hinduisty, animisty, muslimy, šintoisty, indiány, zoroastristy, šamany. Papež nechal sejmout všechny kříže a ty, které se sejmout nedali, alespoň zahalit. Pak dal pohanům k dispozici křesťanské chrámy. Zde prováděli své obřady, při nichž vyvolávali démony. Například buddhisté mantrovali v chrámu svatého Petra v Asízi. Na svatostánek postavili modlu Buddhy. Takzvané modlitby zde probíhaly i společně. Jan Pavel II. Sugestivně tvrdil blud, že máme z pohany jednoho otce, a proto setkání završil modlitbou Otčenáš. Tato synkretistická setkání se pak každoročně opakovala v různých městech. On sám byl znovu osobně přítomen na setkání v Asízi v roce 2002. Také při mnoha jiných příležitostech Jan Pavel II. Potvrzoval své synkretistické gesto z Asízi. Tím postavil křesťanskou víru na úroveň pohanských náboženství, vytýčil v církvi linii apostaze od Krista a jeho evangelia a otevřel celou církev prokletí. Gesto v Asízi protiřečí Písmu svatému, duchu evangelia i celé tradici apoštolů, církevních otců, mučedníků a svatých. Pokud by v prvních stoletích krutého pronásledování křesťanů prvomučedníci místo věrnosti Kristu pořádali s pohany společné modlitby za mír, nebyli by uctíváni jako svatí, ale odsouzeni jako zrádci.
Jak je možné, že Jan Pavel II. Byl blahořečen, když se dopustil jasné zrady Krista? Jeho blahořečení bylo plivnutím na všechny mučedníky, kteří šli raději na smrt, než by zradili Krista a žili v míru s pohany. Co říká Písmo svaté na Asízi? Co pohané obětují, obětují démonům a ne Bohu. Nechci, abyste vešli ve společenství s démony. Nemůžete pít kalich Páně a kalich démonů. Nemůžete mít účast na stolu Páně a na stolu démonů. Duch Asízy podává pohanství jako alternativní cestu ke spáse. Pak ale Kristus zbytečně zemřel na kříži a Bůh je degradován na úroveň démonů. Na Jana Pavla II. Se vztahují slova písma. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v nenávisti. Nebyla papežova zvláštní nemoc viditelným božím trestem za to, že se jako hlava církve objímal s těmi, kteří oficiálně slouží ďáblu? Pokud bychom měli následovat takzvané hrdinské ctnosti Jana Pavla II., znamenalo by to, že by každý kněz měl sejmout kříže v chrámu a pozvat hinduisty, buddhisty, animisty a satanisty, aby zde vyvolávali démony. Farníci by se měli aktivně účastnit pohanských rituálů a říkat tomu modlitby za mír. Bohužel, zásluhou Jana Pavla II. Už mnoho kněží touto cestou apostaze kráčí a vede po ní bez nejmenších výčitek svědomí podvedené katolíky. Podle příkladu Jana Pavla II. Bychom měli mít v úctě Dalajlámu, který se pokládá za převtěleného boha, tedy démona. Lámaisté na svém území však nedovolují hlásat evangelium a křesťany zde tvrdě pronásledují. Dále bychom měli líbat Korán, který popírá božství Kristovo, navštěvovat mešity a zcela se otevřít současné invazi pohanství na křesťanském území. Měli bychom si rovněž nechat vtisknout na čelo znamení od pohanských kněžek jako veřejný znak odpadu od Krista a uctívat hroby guru. Měli bychom také vejít do symbiozy křesťanství se zednářstvím. Avšak toto vše je ohavnou zradou Krista a evangelia. Tedy pokud je nám dán falešnou beatifikací Jan Pavel II. Za vzor k následování, pak vstupujeme na cestu apostaze, která končí v pekle. Papež Benedikt XVI. Falešnou beatifikací povýšil na oltář církve ducha Asízy, ducha Antikrista. Celou katolickou církev vtáhl do apostaze a vyhnal z ní Ducha Svatého. Tím sám sebe vyloučil z církve. Od 1.5.2011 nastal stav sedes vacantis. Papežský stolec je uprázdněn, papež apostata už nelegálně okupuje papežský úřad. Proto každý biskup i každý kněz je povinen se nejpozději do svátku letnic, to je 12.6.2011, veřejně zříci ducha Asízy, ducha Antikrista a přestat v liturgii připomínat jméno papeže apostaty. Jestliže každý biskup i každý kněz tak neučiní, dává veřejně najevo, že zůstává v jednotě s duchem Antikrista a od 13.6.2011 sám sebe veřejně vylučuje z církve a jako apostata slouží mši svatou už neplatně. Jde jen o zbožné divadlo a navíc o urážku našeho Spasitele. Kdo z biskupů, kněží a věřících se od apostaty Benedikta neoddělí, zůstává pod božím prokletím anatemou. Každý kněz je ve svém svědomí povinen více poslouchat Boha než zrádce Krista. Liturgie bude platně sloužená jen těmi kněžími, kteří se oddělí od ducha Asízy, ducha Antikrista. Prosíme také věřící, aby do svátku letnic povzbuzovali osobními dopisy své biskupy, aby udělali tento krok pokání, odřekli se ducha Asízy,
přestali připomínat v liturgii jméno papeže apostaty a tak se vrátili k našemu Pánu Ježíši Kristu. Tímto krokem zachrání diecézi pro Krista.